Dobrý den, vítejte u dalšího videa Excel snadno. Tentokrát se podíváme na funkci součin sklární, neboli sum product. Tato funkce byla hodně oblíbená před Office 2007, které přinesly mimo jiné i funkci sumifs. Používá se tedy pro součet čísel podle více kritérií. Na jednoduchým příkladu vám tady připomenu tuto funkci. V tomhletom sloupci máme čísla 2, 3, 5, v tomhle sloupci čísla 3, 1, 4. Když to vynásobíme jednotlivý řádky, máme 6, 3 a 20, součet to je 29. A funkce sklární součin nedělá nic jiného, než dvě oblasti, u dvou oblastí sečte jejich součiny. Takže místo, abychom ručně počítali tyto hodnoty, tak to sklární součin udělá za nás. Teďka bych se rád rychle přesunul k našemu příkladu. Představím vám ho. V horní tabulce jsou množství. A množství dle jednotlivých poboček, dle jednotlivých produktů. To množství je po měsících a je tady informace i o kvartálu. Dále máme cenu za kus, za jednotku. A opět po pobočkách, po produktech, po měsících a po kvartálech. A naším úkolem je tedy spočítat tržby po kvartálech. Tržba má je myšleno množství krát cena za kus pro jednotlivé pobočky a v nich pro jednotlivé produkty. Takže vlastně všechny kombinace po kvartálech. Takže napíšeme si funkci skalární součin, neboli součin skalární. Dáme ještě jednu závorku a označíme si sloupec, kde jsou pobočky. Dáme rovná se, vybereme kritérium a správně zafixujeme sloupce. Ukončíme závorku, dáme krát. Upozorňuji krát. Označíme opět další sloupec a tentokrát produkty. Zafixujeme, máme rovná se a kritérium jsou produkty. Opět správně zafixujeme, dáme krát, další závorka a tentokrát si vybíráme kvartály. Toto je obzvlášť důležitý, protože funkce sumifs vám nedovolí vybírat kritéria v řádcích i ve sloupcích. To dokáže tady pouze ten sklární součin. Takže dáme rovná se a vybereme si kvartál zde. A dáme krát a vybereme oblast, kde jsou množství. Ukončím jednu závorku, ukončíme druhou závorku sklárního součinu. Čísla, která tu teďka vyjela, tak jsou množství v těch jednotlivých detailech, které je zapotřebí. Ale my jsme nechtěli množství, ale tržby, tak musíme vzorci dál pokračovat. Zde vložím středník a začneme vlastně funkci podobně jako předtím. Tady si vybereme pobočky. Zapomněl jsem na závorku. Pobočky rovná se kritérium pobočka, správně zafixujeme, dáme krát, vybereme produkty, zafixujeme rovná se produkt, dáme krát, vybereme kvartály, zafixujeme rovná se kvartál. Správně zafixujeme. A už jsem se trefil. Krát. Teďka označíme jednotlivý ceny za kus. Zafixujeme. Potvrdíme vzorec. Pomocí klávesy zkratky
Ctrl Enter jsem tam dodal doplně ty hodnoty. Tak a v současné době máme spočítané tržby podle těch jednotlivých kritérií. Abychom si potvrdili, že výpočet je správně, uděláme rychlý výpočet. Počím si tu tabulku, abych to nemusel přepisovat. Vložím to sem. Tady si napíšeme sales tržby. A budeme násobit jednoduše množství krát kusy. Označím tabulku, dám F2, Ctrl Enter. Upravíme si ještě formát hodnot. Na úpravu formátu doporučím makra, já je na tomto notebooku bohužel nemám uložený. A ověříme si třeba hodnotu 2838. Takže jsou to tržby za první kvartál, pobočky Praha, produkt AB111. Takže se jedná o součet těchto hodnot. Je to 2838, sedí to. Uděláme ještě jednu kontrolu. Třeba Plzeň třetí kvartál. Takže jdeme Plzeň třetí kvartál, produkt, dáme ten druhý, CD99. Takže Plzeň třetí kvartál, produkt CD99. To je takhle, takhle. Jo, tam to opravdu, takže takhle, takhle a takhle. 3441, sedí to, je to v pořádku. Tak, děkuji vám za pozornost. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like na YouTube kanálu. A rád vás přivítám u dalšího videa. Mějte se hezky, naschledanou.